Ten večer šla partička našich poutníků spát s klidem. Všichni byli rádi, že se konečně můžou dát na cestu domů. Pavouk už se těšil, jak se bude zas všem smát za všechno. A Mandeliňák se už nemohl dočkat, jak se na něj vrhnou všechny dětičky a pak se všichni svalí na zem a budou se válet a blbnout a smát se. Koník se taky těšil domů a jen doufal, že budou všichni v pořádku. A tak všichni pospali, každý ve svém těšení. Když koníkovi popsali jejich louku, tak dokonce věděl, kde to asi je a slíbil, že půjde ráno s nimi. Stejně to má po cestě. V Broukově si ráno zas všichni přivstali, aby stihli poodklízet všechen čerstvý sliz po těch invazistech. Jenže tentokrát bylo vše jinak. Když vylezli z domečku, nevěřili vlastním očím. Sliz tam sice pořád byl, tak jako vždy, jen nečerstvý. A vůbec vše bylo jinak. Byl to pro všechny tak strašný pohled, že na to asi nikdy nikdo z nich jen tak nezapomene. Ale o tom potom. Tři poutníci, vlastně teď už čtyři, se ráno taky pomalonku probudili, i když ne tak brzo. Protože věděli, že už znají tajemství Slimejšů, nemuseli už spěchat do světa a tak si v klidu poscháněli snídani a dali se do chroupání. Mezitím si povídali o tom, jak a na co se těší domů a jak to bude, když konečně vyženou Slimejše a všichni se už na to těšili. Ale nejvíc se asi těšil Pavouk, protože získal dobré kamarády a protože je jedním z těch tří, kteří udělali ten velký skutek pro všechny brouky na louce. Tak už bylo jasné, že si ho budou všichni tak trochu víc vážit. Když už byli všichni čtyři dosyta najezeni, pomalu povstávali a dali se na cestu. Brouci i pavouk chtěli hned jít zpátky proti proudu řeky, ale koník je zabrzdil. Kam jste se to rozběhli? Vaše louka je přeci přesně opačným směrem. Ale jak to, zadivili se, vždyť i pavouk připlul odtamtuť. No jo, jenže ta řeka se zatáčí a teď jsme přesně na opačné straně, he. Řval na ně koník. Broukům se to sice nějak nechtělo líbit, ale na druhé straně museli přiznat, že vlastně ani sami pořádně nevědí, kde přesně jsou a tak se nakonec nechali přemluvit. Takový koník má asi přeci jen přehled, když skáče tak vysoko. Tak se tedy všichni otočili a vykročili opačným směrem. Koník jen občas povyskočil, aby se přesvědčil, jestli jdou správně, ale jinak šel spolu se svými novými kamarády. Vykračovali si tak zvesela, když jim najednou skřížila cestu všem dobře známá třpitivá cestička a hned vedle ní druhá. Co to má být? Díval se na to nechápavě roháč. To už jsme tak blízko u domova, že jsou tu třpitky? Anebo že by to byli jiní, Slimejší? Zadívali se směrem, kam ty chodničky vedly a ejhle. Jen kousek od nich uviděli dva jim dobře známé Slimejší domečky. Tak přeci jsou to oni. Takže jsme už doma, zakřičel naradostně Mandeliňák. Dětičky moje, kde jste? Jenže koník ho schladil. Jen klídek, máme to k vám ještě kus cesty. Tak co tu dělají ti Slimejší? Zaskřekal pavouk. Že by to vzdali a odešli sami? To by ho teda mrzelo, kdyby byli ve světě nadarmo. V tom se z jedného domečku vystrčili dvě známé oko koule. Jen se poohlíželi kolem dokola, pak se ozval ten odporný pisklavý hlas. Jen tentokrát se jim zdál být nějak hodně škodoradostný. Kam pak se hrnete, hrdinové, domů, domů? No, jen běžte, pak vás ta radost přejde. A pak se Slimejší jen škodácky zachechtali a schovali se. Brouci se ho chtěli zeptat, co tím myslel, ale žel, jak již víme, jak se jednou Slimejš schová, už s ním není řeči.
Brouci měli z toho dost špatný pocit a už si nevykračovali jen tak vesele, spíše tak nějak ze strachem a s obavami. Byli už sticha, jen kráčeli a kráčeli, každý zahlouben do vlastních myšlenek, ale všichni přitom mysleli jen na jedno. Mysleli na to, co se tam asi doma mohlo stát. Jen koník občas povyskočil, aby se podíval na cestu. Byl to skutečně ještě kus cesty a i když měli ještě kus cesty, ani se nenazdali a už pomalonku se schylovalo k večeru, když koník, který povyskočil na nějaký pařez, odkud měl výhled, se najednou nějak zarazil. Chvíli jen nevěřit skoukal do dálky a pak se rychle vrátil. Neměli by jsme se u táboři hýt? Dnes tam stejně nedojdem a za chvíli bude tma. Jenže ti tři byli ve střehu a nějak se jim nepozdával koníku v výraz. Tak se jen nedůvěřivě na něj dívali a až roháč nakonec nevydržel, aby se nezeptal. Koníku, kamaráde, co pak se děje? Co jsi tam nahoře viděl? Ale nic, zatáhl koník nepřesvědčivě, snažit se skrýt rozpaky. Ale to už bylo pozdě něco zapírat, protože se najednou ozval strašný jekot pavouka, který mezitím zvědavý vylezl taky na pařez, aby se podíval. Co to tam je? Co se to stalo? Vždyť to je už naše louka, jen je úplně jiná. Žval, až se mu rozrušením třásly nožky. Tak co tam je? Dovíme se to už konečně, anebo tam musíme taky vylézt. Zařval roháč na pavouka. Ten už ale slezl dolů a celý zadýchaný jen něco blabotal. Vše, co tam bylo, už tam není. Zůstaly jen slimejší chodníky, které se pořád špití, ale jinak vůbec nic. Vylezlo nakonec pavouka a pak si zdrceně sednul a dal se do pláče. Jak nic? Co ti myslíš, že nic? Ptal se ho tentokrát taky zvědavý mandeliňák. Pavouk jen zvedl uslzené oči na kamarády, ale slzy mu tekly pořád dál. No prostě nic. Všude jen hlína. Není tam ani stebelko trávy, ani jeden kvíteček, ani lísteček, nic. Jak je to možné? Ptali se v duchu a tušíc, že snad koník by mohl vědět víc, se na něj mlčky otočili s obrovskými otazníky v očích. Koníčku, ty to jistě víš. Že to víš? Co se to teda stalo? Ptali se ho, když dlouho nic neříkal. No, bojím se nejhoršího. A to je teda co? Mluv už konečně, koňu jeden. To už byl roháč dost rozčilen. Tak jo, vypadá to tak, že se tady prohnali sarančata. Ne, zaječel taky mandeliňák. Sice nikdy žádné saranče neviděl, ale pamatoval si, jak o nich mluvil chroust a to, co o nich říkal, nebylo nijak uklidňující. Počkej, koníku, pokračoval podezíravě. Aj si ty vůbec koník? Nejsi náhodou taky saranče? Podle toho, co mi chroust vyprávěl, tak jste téměř úplně stejný. A chroust se jen tak nemýlí. Tak jak je to, ha? Všichni se po těchto slovech hodně podezíravě zadívali na vystrašeného koníka, který se už opatrně ohlížel, kam uskočí, kdyby něco. Přeci jen ty roháčové rohy nevypadaly moc lákavě. Já ne, věřte mi, kamarádi, já jsem koník luční, jsem jen malinký koníček, hýkal vystrašeně, až se zakoktával. Byl rád, že našel nějaké kamarády a nerad by je zase ztratil. Už je má i rád a oblíbil si je. Tak nakonec jen vykulil velké oči plné nevinnosti a tiše čekal, jestli mu ti tři uvěří. Tou dobou už všichni z bývalého Broukova dávno putovali někam na lepší místo a už si právě hledali nějaké místečko na přenocování. Jenže najděte si místo, když je všude jen a jen pustina a nikde ani stebelko trávy.
Nejvíc je však mrzelo, že nemohli ani počkat na své poutníky. Jenže bylo jasné, že se nemůžou zdržovat. Nebylo tam už nic k jídlu a oni museli jíst. Tak chtě nechtě se museli dát na nelehkou cestu. Všichni brouci z Broukova si ponacházeli nakonec nějaké to přespáníčko. Někteří si našli nějakou díru v zemi, někteří se zahrabali a Hovňouskovi se jen schoulili ke své velké kouli, která pěkně hřála. Ale nemyslete si, že to využívali jen sami. K hřejivé kouli se mohl přitulit každý, kdo se vlezl. Ale ještě předtím nezapomněli ani na mandelinčata. Pro ně nechali tu největší díru v zemi, kterou našli, a tak se o ně pěkně postarali. Pořád dodržovali, co slíbili mandeliňákovi. A tak, když už měl každý místečko a každý se mohl jako tak v pohodlí vyspat, až pak všichni konečně pospali. To naše čtveřice sice neměla problém s místem na spaní, protože oni ještě nějaké to listí poscháněli. Jenže co z toho, když stejně ne a ne usnout. Všichni měli plné hlavy myšlenek, kde jsou všichni z její louky, jak se jim asi daří a vůbec, jestli to všichni přežili ve zdraví. Ale nejvíc měl asi hlavu v starostech mandeliňák. Ani si nešel lehnout. Potichu vylezl na pařec a smutně se díval do té spustošené dálky. Sice v té tmě toho moc neviděl, ale stačilo, že věděl, kterým směrem se dívat. Najednou vyšel měsíc spoza obláčku, jak by ho chtěl potěšit, tak osvítil celé teď už bývalé Broukovo. Jenže na mandeliňáka to mělo přesně opačný účinek. Když se ve světle měsíce zatřpitily chodničky po slimejších, tak mu to přišlo ještě víc líto a i nějaká slzička se mu ukázala v očích. Měl nejen ten strašný bol, ale i neskutečný vztek. Vztek na celý svět, na slimejše, že musel jen kvůli ním opustit své děti. Měl vztek na to, že už nikoho nezastihnou doma a vůbec, kde je teď jejich domov? Vždyť ani to už neví a na to měl vztek ještě větší. Zahlouben do takových myšlenek si ani nevšiml stínu za ním. Najednou mu někdo sáhl na rameno, až se k smrti vylekal a vyskočil na nohy. Ohledl se a pavouček. Kamarád, taky nemůžeš spát, zaskřekotal pavouk a chápavě se podíval na mandeliňáka. Ten jen mlčky kývnul a zasi smutně sedl na okraj pařezu. Pavouk si po chvilce k němu přisedl a zakryl ho lístkem, který přinesl. A tak se k sobě pod tím lístkem přitulili a oba dva se tiše zadívali do toho smutného údolí. Sice to nebyla situace, aby bylo někomu do zpěvu, přesto je nevědomky napadla jejich melodie a potichonku, skoro až šeptem si zaspívali. Jo, ho, ho, u nás v Broukově, jo, ho, ho, krásně je, jo, ho, ho, my si naše Broukovo, jo, ho, ho, postavíme na novo. Až pak, když si uvědomili, že Broukovo už nikdy nebude, tak přestali zpívat a trochu si poplakali. Tak se tam k sobě tulili a tulili, až taky oba usnuli. Není divu, že pak spali dlouho a tvrdě, i když už vstal roháč i s koníkem. Oba dva se je nechápavě ohlíželi, hledající ty dva, jenže je nikde neviděli. Kam mohli zmizet? Ptal se roháč víceméně jen tak pro sebe. Že by to už mandeliňák nevydržel a utíkal do údolí? Ani bych se mu nedivil. Má jistě velký strach o svou velkou rodinku a všechny ty mandelinčata a nás nechtěl jistě budit. Ale co pavouk? Kde je ten? Koník jen potichu poslouchal jeho hlasité úvahy, až to nevydržel. Víš, že pavouci vstávají brzo. Možná nechtěl nechat mandeliňáka jít samotného a tak šel s ním.
Tak tam ještě hodnou chvíli oba dva dumali a čekali, jestli se někde neobjeví. Jenže ti dva spali hodně tvrdě na vrchu pařezu a neměli ani tušení, co se dolu děje. Dokonce i ráno staj pavouk spal jak kus dřeva. Nuž to je tak, když byli oba dva dlouho do noci vzhůru, nakonec roháč rozhodl, že nebudou čekat a půjdou dál. Jistě to bude tak, že už šli předem a jistě nás tam počkají. Byla smůla, že i koník už věděl, kterým směrem mají jít, tak ho ani nenapadlo vyskočit a poohlédnout se. A tak vykročili, zatímco ti dva sladce chrněli. Broukovci se zatím už dávno vydali na další cestu. Taky vstávali brzo, i když mandelinčatům se to nelíbilo a nebylo jim to moc pochutí, jenže museli spěchat. Jídla už neměli moc a museli dojít k trávě, kde jistě najdou dost potravy. Krom toho byli všichni na otevřené planině a to bylo moc nebezpečné. Byli moc na oči všem ptáčkům, kteří mají taky pořád hlad. Taky se kvůli tomu všichni zamazali hlínou a blátem, kterého bylo po dešti dost, jen aby se co nejvíc maskovali. A tak se stalo, že všichni a všude byli na pochodu. Jen mandeliňák s pavoukem pořád spali na pařezu, přitulení jeden k druhému, zakrytý lístečkem, až tak pochrapkávali. No tak je teda ještě chvilku necháme spát a příště uvidíme, jak to bylo dál. Dobrou noc!